prosím srdečnou paní Bednářovou, aby přišla předat dvě zapečetěné kasičky s hodnotným obsahem, který jsme dnes vybrali a doufám, že je zada dnes odešla na konto, které potom je použito na takové zástupné věci, jako je pomoc vlastním dětem a zejména pro transplantaci v ústní dřeně. Předávám slovo paní ředitelce Eleně Švarcové. Všem a především poděkovat za vaši podporu, Kapce naděje a našim dětem, a to především motolem,